Ahoj kamarádi, tak jak jsem slíbil, dneska se vrátím k našemu dalšímu videu, kde vám chci ukázat, jak to ve vidlice vypadá uvnitř. Ukážu to velice jako zjednodušeně, schematicky. Tady vidíte takovou jednoduchou sestavu a o čem jsou jednotlivé díly. Toto je kluzné pouzdro, které je nalisováno ve vnější noze vidlice. V tom nám ten kluzák jezdí. Dál nám navazuje ten pěnový kroužek, který je nasáklý mazným volejem, nebo tlumicím volejem, to pak vysvětlím v dalším videu. A všechno končí touhletou prachovkou, která nám tvoří takovou tu první bariéru, nejdůležitější a v podstatě zachytává veškerý hrubý nečistoty, které se nám dostávají na kluzák vidlice. Prachovka je schopna zachytit úplně to nejjemnější, ale i některé ty úplně nejjemnější nečistoty se nám stejně dostanou do náplně spodní nohy a proto je důležitý dělat pravidelně servis. Teď bych vám chtěl vysvětlit a doporučit, abyste nedělali jeden z mého pohledu zlozvyk. Kdysi před mnoha léta se to dělalo poměrně pravidelně, ale rozhodně to není dobře a vůbec to nedoporučuji dělat. O co se jedná? Jak jsme si ukázali v předchozích videích o běžné údržbě vidlice, že to stříkáte takovým tím čistícím volejem, propružíte, setřete nečistotu. Setkal jsem se s tím, že řada lidí dělá to, že ať už nechtem, špejlí, nějakou zip páskou, odchlípne okraj prachovky a začne stříkat ten volej dovnitř s tím, že té vidlice pomůže. Rozhodně tím ničemu nepomůžete. Můžete způsobit dvě věci. Při neopatrné manipulaci můžete poškodit okraj prachovky, to znamená, začne se vám tam dostávat podstatně víc nečistot, než v případě, pokud to nebudete dělat. Další věc, tím, že to odchlípnete a začnete tam něco stříkat, veškeré nečistoty, které vám zůstanou po setření na okraji prachovky, se vám dostanou dovnitř a může to způsobit i poměrně velkou paseku. Vysvětlím proč. Se vám ten volej stejně někam pořádně nedostane. No to asi tady není moc dobře vidět, ale ono v podstatě ta prachovka má takovou jako kapsičku, která se vyplňuje vazelínou, takže i pokud odchlípnete ten vnější okraj, tak ten sprej se vám stejně nějak zvlášť dál nedostane, jo? A veškeré ty nečistoty vám zůstanou tady uvnitř. Takže, jak jsem říkal, rozhodně nedoporučuji dělat toto. Pokud chcete vnitřek vidlice jakoby udržovat v dobrém stavu, a hlavně to, aby tyhle stírací, ty pěnové kroužky byly neustále nasáklý olejem, který v podstatě nám ten kluzák domazává, tak můžete udělat velmi jednoduchou věc. Jednou za čas otočte kolo vzhůru nohama, třeba na 10-15 minut, klidně s tou vidlici propružte a to úplně prostačí k tomu, aby olej, který se vám nahromadí dole ve spodní noze, proték jednak mezerou mezi stíracím kroužkem a kluzákem a nakonec se dostal i do pěnového kroužku, který vám potom tu nohu bude domazávat. Ještě chci ukázat jednu takovou drobnost. Když se podíváte na vnitřní okraj tohle stíracího kroužku, vidíte, že tady máme tenkou vrstvu teflonu. Je to kluzná vrstva, která nám zajišťuje velmi hladký pohyb. V případě, když někdo bude dělat to, že bude odchlipovat ten okraj prachovky a stříkat do toho volej a dostane se tam nějaká hrubší nečistota, klidně se může stát to, že vám to proleze celou nohou, dostane se až na ten teflonový povrch, ten prodře a následně vám to začne škrábat i povrch na té vnitřní noze. A v příštím díle si ukážeme, co se děje, když se znečišťuje volej ve spodních nohách. Čau.